Takže dneska tady mám speciální recept, obzvlášť pro pány, kuře a la vetřelec. Možná jste kdysi viděli film jménem Whitnail a já, kde když neměli plech, tak kuře prostě posadili v takovém opuštěném objektu na nějakou plechovku prázdnou, posadili ho do trouby, kolem něho pod ním rozdělali oheň a upekli ho. Tak já zase, když se mi nechce kuře porcovat, tak to řeším takovýmhle svérázným způsobem. Prostě upeču kuře a la vetřelec, navíc tím zabuduju u případné návštěvy, která se samozřejmě napřed zděsí, cože to je vlastně za tvora, kterého jsem jim upekl. No a já jim na to odpovídám, no pěkná potvora, je to kuře a la vetřelec. Trochu to taky připomíná kosmickou loď, tamhle ty křídla vypadají trochu jakože ze Star Treku ty lodě těch, jak se jmenujou? Nevlastní bratranci vulkánců. Nemůžu si teď vzpomenout. No prostě nejsou to Klingoni. Tak jo, takže dobrou chuť, až se vám nebude chtít kuře porcovat, tak jenom takhle seřízněte prsa, máte z toho takovou hezkou skládanku. No a když potom prostě na chatě nebo v nějakých nouzových podmínkách, jako tady, budete potřebovat uvařit, tak je to nejjednodušší způsob. Můžete ho dát takhle krásně diagonálně, vypadá to velice efektně a strašidelně. Zvlášť pro milovníky hororů, vřele doporučuji. Aby to jídlo bylo co nejvíc hruzostrašné, jak ho můžete hodně posypat chili nebo nějakým pálivým kořením a když to potom nabídnete svoji přítelkyni, s velkou pravděpodobností vám ho přenechá celé, když budete mít velký hlad. Velké množství chili a ten tvar nechutnej udělají samozřejmě své. Dobrou chuť, jídlo pro poradový chlapy, kuře a la vetřelec.